Pojď, já zažiju, jak půjde. Pojď. No pojď ještě. Ale že jí to trvalo? Tak to je zavětšená. Ona je na dámu se vždy čeká, že? Papa. Jo. Hajde. Nejde, na co dní se toto asi před Francí, kdyby tak teď se trošku nešla, aby jí odkřetávala. Teď to nebylo to ono. Thank you.